ono se to houpe furt. A to je jedno. No. Takže čau. Ahoj. My jsme si pro vás se ségrou připravili nadpisy pusu challenge. Tak snad se vám to bude líbit a když tak zanechte like nebo odběr. Jo, tak jdeme na to. Už tahle hra se hraje tak, že si nacpeme pusu těmahle marshmallowama a budeme jedna druhý vyprávět o jedné věci a ta ji musí uhodnout. A snažit se mluvit co nejsrozumitelnějc. Tak jdeme na to. Tak rohůzky. Aha, hněv. Nežár. To můžete žrat potom. Ale i to nic nevejde, no, to tam to bude 3. A on ti to pomůže, když si to napřeš takhle do stran. Jakože už to máš to... Možná mám ještě jeden. Ne. Na to se tím podělat, to hodně super. Je to malý. Mega rostomilých chůpatý. Je to sedý. Je to je furt. Jo? No. No tak to je. No. On to jak si stal. Žlutý. To byla babička. Vytáhnu. A je to tlustý. Kulatý. Žlutý. Nemám. Bab. Punčachy. Píčičky. Pamperuska. Papušky. Úzka. Myslím, že to je huby. No, takže. Je to možný. Ale je to odpad. Plavá to ve vodě. A mám to tady v okvárku. Ale co jmenuje? Bublinka. No. Je se teda spoustí. To bude slintat. Povídej. Jak to? Nepočkej na mě. Čelný. Tak tady vyjmenuji všechny barvy. A co to je? Zvuky. No, povídej. Povídej. Nebolej zuby. Je to... Másor. Ty to sežral. Másor. Kolik jsi sežrala?
Jenom 3 si zežrala. A zbyl těch v hubě kolik. On se liže koule. Máte. Sorry. Máte. Má to chlupací, má to srst. Máte všechno. Černá, bílá, hnědá, uši na hlavu. Ostí. Jo. No. On už končíme, už se nám to rozpouští v puse a teď už by to stálo za nic asi. Jo, no. Teď se nedívejte. To je úleva, jak jsem měla roztáhla tu pusu, ne? Jo. Fuj. Já už přeslazenou hubu. To vypadá hnusně. Fuj, neukazuj to. Ježíš, zase se to houpe. No. Ježíš, ne, Rufíčku. Já, Rufíčku, tak se podívej. No. Fuj. Tak. No, tak jsme se pomuchlovali. Ježíš, ty bombony ti nebudou chutnat. Smrdí to, je to oslintý. No. Takže tohle je všechno. Jestli se vám to líbilo, tak dejte like. V podstatě stojím na ocas. Určitě... Cože? Já nevím, prostě já v té puse cítím marshmallowny. Určitě se vám to líbilo, tak určitě dejte like. Ale puse divnou. Tak. Tak zanechte like, odběr a u dalšího videa. Čau.